Přátelství a láska, to je to nejlepší, co nás může s druhými lidmi spojovat. Nezbývá tedy, než dát za pravdu třetí A, která tvrdí, s láskou je nám líp. Láska je kov, cenější je nežli zlato, netřeba slov. Jenom básník píše na to tisíce slov. Má svými rýmy všemi popsaný blok. O bláznech jako s nemi. Láska je blesk, co ti světe přímo z nebe, láska je stres. Když nejsme blízko sebe, láska je říš. Tam někde za zrcadlem, když mám tě blíž, to přece víš. S láskou nám je líp. S láskou díká s nás. Ruce přání má. Zůstaň láskou v Láska je žár, bez ohledu na počasí, někdy i svár. Ale teď se rychle hasí, láska je hra. vyhrála si a teď si můj. a teď si má. Láska je lék, Léčí všechny